Právě jste si vyšeli úplný hnus ničím zajímavý. Nechápu, proč to poušťou. Tyapné. Teď k naší kapě Show Ilai Bujdu Yasi US Band. Mě již znáte. Jsem detektiv Valsojai Kiasel. A toto je band Show Ilaje Budu Vasiliuka. A je to tak jako já policejní, ale pozor, souboj, nikoli detektiv jako jsem já. To je jasné. Hudební souboj. Vydali jsme CD. Pokud chcete, nemám problém, abych se vám podepsal. Něco zrobí a teď umím, že přes cesty zmyka čolek stromový. Vůbec taky trfu v čolkách, kdo ví, no nikdo se za to načne. Počkejte, to ale ještě není všechno. Teď to teprve přijde, budete čumět. Jdeme. No když to je potřeba, tak prosím. Byl jsem velmi statečný, byl na mě spolek. Mohl jsem být odpověděl vědnice. Hlavy se pije hodině čaj matový, mám to říct statový, co do sebe cpeš sačový. Však si hraješ na inteligenta radoby, kdyby zraděj mamě umyl na doby. Co se ti dva rodiče na tebe narobí a vědí, že si spočnou až v zahrobí. Tady máš dopis, val to hodit do patra. Auto bylo bez tak smrtelné. Poslechněte výzvu, tady po ulici je České republiky. Vidíš pěsně podle pravidel. A i tu je peněz. A pojď. No, ty kráso, to mě poser na holí záda. Vždyť to máš naopak. Prvně to máš odvyprávět a pak pálit. Pěžáci, no. Všechno máte složitější. Já mám jadost. Kino naše má zas o jedno místo volněji. A i tu je jdeme.